Krásné ráno, my vás, Emmy, vítáme u nového videa. Po dlouhý době jsem si říkala, že bych mohla zase natočit náš den. Nikča je teďka ve Švédsku a v Norsku den. Cestujou obytňákem, z čehož taky bude vlog. A tak jsem si říkala, že bych mohla natočit zase nějaký takový náš běžný den. V Praze uvidíme, jestli to vyjde na jeden den, nebo na víc dní. A vzala jsem teda foťák do ruky a začneme dneškem. Jdem si dělat snídaní. Co to papáš? Mouto. Meruňku. A chtěla bys si dneska k snídaní kaši nebo vajíčko? Vajíčko. Vajíčko? Jo. Jo? Tak uděláme vajíčko. Čuk, čuk. Tak ho tam dáme. Je. Tak, hodně. Zamíchá. Zamíchá. Oběma ručičkama si to chytni. Tak. A nakrájíme chlebíček. No, vezmeme talíř. Mamiky. Pro Emičku dáme tenhle. Ten. Ten. A pro Emičku. Tak já ti dám pryč tu kůrku ještě. Mamo, to ví, to ví. Do ručičky. Do ručičky. Já ti to namážu na chlebíček, jo? Chceš brinda? Dobrý? Jo. Tak dobrou chuť. Jo. Chceš krmit? Jo. Chlebíčkem? Okurka. Okurka. Krmit. Po snídaní nás dneska čeká úklid, protože jsem byla včera večer lína uklízet a podle toho to tady vypadá. Jdeme to vydat? Přišel táta. Chceš si ještě číst? Jo. Dá? Jo. Jo? Kočičce nese holčička něco? Jo. Co jí nese? Bagetu. Bagetu? A co dělá chlapeček? Halo. Halo, komu volá? Dál. Dál? Dál. Dál. Jo. Emi, na co se jdem podívat? Na borůvky, jestli už ti nějaký dozrály. Obejít. Tak mi dej jenom tu lističku. Tak chceš obejít okolo? Tamhle zdrn. Tak co, je tam něco? Yeah, Emmy, tady jich je. Tohle je asi dobrá, tak ji vezmu, jo? A co jsi říkala? Tady je dobrá. Dobrá? Je dobrá? Boru taky zkontrolujeme, jo? Utrhneme jenom ty, které už jsou dobrý. Tuhle můžeš. Byla dobrá? Jo. Jo? Táta ti je taky natrhá, víš? Nebo tě může nechat to natrhat. No, na druhé straně. Jsou dobrý? Jo. Dáš mi ochutnat? Nom, nom, nom. To je dobrota, děkuju. Děkuju. Trošku kyselá.
Mohla tam ještě tak 2 dny být možná. Dobrá. Majitou. Kuk. Kuk. Dáš tátu je ochutnat. Já mám dobrou. Jo. Jáš ňam ňam. My máme poklizeno, otrháno, nasnídáno, přečtený knížky a přemýšlím, co budeme dneska ještě dělat. Odpoledne půjdeme na piknik s kamarádkama, ale dopoledne máme volný. Máme doma ještě Kubu, protože Kuba měl teďka měsíc volno, skončil v práci a bude nastupovat do nový práce. Tak je tady s náma doma i přes den. Tak se možná půjdeme ještě projít. Mohli bychom vyzvednout balíček v zásilkovně. Emi, vyzvedneme balíček? Jo. Jo? A půjdeme na kafíčko? Jo. Jo? Holy, sundáme. Já ty jsi zdala obráceně ještě. Můžu? Jo. A je to... Máma jiný. Máma si dáme taky růžový. Máme stejný. Je tam vedro, tak si vyneš čepici. Mama. Máma si má vzít čepici. Co myslíš, že je pro tebe? Je. Pro tátu to jde. Pro tátu je limča. Je. A pro mámu? Přinese. Přinese paní. Kočík. Tak pojď. Máš tam tunel? A rychle. Prdelka, tak to se ještě nestalo, že by mi usnula takhle na ruce ve výtahu. To je roztomilý. Podařilo se mi ji přendat do postýlky a mohla by teďka tak hoďku spát, uvidíme. Tak se asi mrknu ještě na nějakou práci a pak si dáme oběd a vyrazíme za holkama na piknik. Už to foukáš? Emi dneska spala skoro 2 hodiny, což je teda taky docela neobvyklý. A teďka máme oběd, k obědu máme karbanátky. Co ještě, Emi? Bramburky. Bramburky a co ještě? Napíchnout. Napíchnout. A ještě zeleninku. Tak dobrou chuť. My jsme zpátky doma z pikniku, bylo to skvělý, ale úplně jsem vám zapomněla cokoliv natočit. Teďka už je 6:30, my jdeme rychle udělat večeři, vaříme rýži pro Emču, kuřecí maso s paprikou. A pro tátu taky? Jo. A pro mámu. A pro mámu taky? A Emičku. A pro Emičku samozřejmě. Kuřecí maso už máme hotovou, směs ze včera. Tak to bude rychlý, vykoupem. Emča bude spinkat. A my si snad pustíme díl seriálu. Krásné ráno, dneska máme úterý. Já jsem se rozhodla, že ještě dneska budu pokračovat. Dneska je středa. Nebo úterý. Dneska je středa, že jo? Ano. Dneska už je středa. Já jsem se rozhodla, že budu pokračovat v natáčení, protože mi přišlo, že jsem toho včera zase už potom tolik nenatočila. Tak ještě natočíme dnešek. Co to papa že mí? Makujuju. Makujáju? Yes. Marakuju? A je dobrá? Jo. Yeah. Tak se podívám, já? Taky. Na koni. Co ty si chceš takhle lehnout, jako máma? Slon? A tady je co? Dělá hají? Tam
Máma otvírat? Jo. Tak to tam dej. Co dál? Ty se budeš dívat na mámu. Jak to skládá? Miminko, uspáváš? A kde ho máš? Hm? Tak jo. Natáčím. Co natáčíš? Emičko, to táto. Kočárek. Tady to je. Tam to stojí? Ne. Ne? Dole. Taky. A máma si dá kafíčko a ty za mě předezmeš ho? Jo? Budeš natáčet? Natáčím! Natáčíš? My jsme byli cvičit na cvičení pro maminky s dětma, kde teda výjimečně cvičejí maminky a ne děti. A bylo to super, ale dalo mi to dost zabrat. My jsme chodili s Emí v zimě, ale pak jsme měli nějak hodně kroužku a docela se nám to nakupilo, tak nebylo tolik prostoru, časově jsem to už úplně nestíhala. Tak jsem teďka fakt od zimy skoro nic nedělala a je to znát. Ale jsem ráda, že jsme šli a asi teda teďka zkusím v létě chodit pravidelně, ať mám trošku pohyb. No a jsme teda doma, Emí jsem uspala, dala jsem si sprchu a jdu se podívat, co máme v lednici. Dneska to bude asi oběd a dojídání zbytků. Výběr dneska rozmanitej: karbanátky, rejže, maso, paprika a mexická polívka. Tak dobrou chuť. Na odpoledne jsme žádný plán neměli, tak jsme se rozhodli, že vyrazíme po obchodech a podíváme se ještě na nějaké věci na terasu a do bytu. Kulička ti spadla? Ne. Tady. Tak se jdeme podívat do Hornbachu. Tady takový domeček pro Emičku na terasu. To bys měla svoje apartmá, Emi. Ale takovejhle to by bylo hezký, jenom bych se bála na té terase, aby nám se tak neulítlo, ono je to asi těžký, co? To by se Emče hodně líbilo. Takhle jedeš. Otevře se to. A zatočit volantem. Řídíš? Jdeš? Zatoč. Už minule jsme se tady koukali na umělý trávníky, že bychom si mohli dát umělý trávník na terasu, protože tam ty dlaždice jsou vždycky hrozně rozpálený a je to i docela tvrdý. A docela jste mi to doporučovali, když jsem se právě ptala, co máte na terasách vy. Líbil se nám tamhle ten nahoře, že to vypadalo docela fakt jako tráva a i to bylo hodně příjemný. Podle mě to je tohle. Ne? Asi tenhle. No jako je, ale tam ten jeden mi teda třeba přijde lepší. Příjemnější. Tenhle je příjemný. No to je on, to je ten Utah. To je to, co se nám líbilo. To je ten Utah, no. Ten je hodně příjemný. Ten je jako, to je velký rozdíl, no. To je fakt jak tráva, no, jako, jak umělá tráva. No, si tam dáme černý. Suchá tráva. To je třeba kruce přijde. Jo, to máš jako koberec. Řídíš? Co to máš na hlavě? Helmu. Akorát máš malej oříšek po mámě. Tak je ti všechno velký, víš? Ale nejde hned dolů.
Koupili jsme další samolepkovou knížku, tyhle ty od Jiří Model jsou naše oblíbený, fakt to máme vždycky s sebou. A Emču to hrozně baví. Chceš lepit? A co bys chtěla nalepit? Tučňáka. Tady. A prodává je buď v papírnictví, anebo v hračkářství. Vždycky je tam napsaný na jakou stranu. Najdeme stranu, hele, a tady to můžeš nalepit. Jsme zpátky doma, k večeři děláme brambory, lososa. Máme večeři. Napíchnout. Kamínka uděláme. Takhle. Tak Emča spinka. A já jsem se rozhodla, že už ten vlog ukončím asi tady. Původně jsem si říkala, jestli nebudu natáčet ještě zítřek, ale myslím si, že už takhle to bude docela dlouhý. Tak možná zítra začnu novej vlog, protože mě to natáčení fakt docela bavilo. Budu moc ráda, když mi dáte vědět, jak to bavilo vás, čeho byste třeba chtěli vidět příště víc, co vás baví sledovat. No a uvidíme se teda zase u dalšího videa. Ahoj.